Miku, vítězství v prodloužení, vzhledem k situaci v tabulce a k vývoji zápasu, je to zisk nebo ztráta? Já si myslím, že ztráta, že dneska jsme potřebovali 3 body a myslím si, že Vítkovice nehráli vůbec dobře. A my jsme se chvilkama začali přizpůsobovat jejich hře. Dostali jsme vlastně góly v naší přesilovce a myslím si, že dneska jsme měli mít 3 body. No. Jak to celkově teď vnímáte? Předpokládám, že pořád tu tabulku ještě hypnotizujete pohledem, i když ta šance je spíš hodně matematická, muselo by tam hrát dokrát víc věcí, ale bylo vidět, že ty body ještě urvat chcete, že to nevzdáváte. Jo, tak my jsme si řekli, že prostě dokud tam bude nějaká malá naděje, prostě nějaký světlo, prostě, tak my budeme makat každou minutu na ledě a budeme dělat maximum pro to, aby třeba se stal nějaký zázrak nebo něco a mohli jsme třeba ještě poskočit o to jedno místo dopředu. Člověk nikdy neví, co se stane a fakt prostě se opravdu může stát cokoliv, no, ale důležitý je koukat hlavně na naší hru, a aby jsme nehráli nějak špatně a nedělali třeba ty chyby, co jsme dělali dneska. No, s tou baráží je to takový ošemetný. Jak se díváš na to, že v případě, že bychom jí měli hrát, tak v podstatě měsíc a půl bychom stáli před ní. Jak by to na ten mančaft zapůsobilo, ať po fyzické stránce nebo právě po stránce nějaký té herní praxe? Těžko říct, no, je to strašně dlouhý a bude to určitě náročný, hlavně si to urovnat v hlavě podle mě a připravit se na to, protože prostě je to strašně dlouhá doba, myslím si, že tam asi bude nějaký volno a pak prostě udržet prostě tu koncentrovanost na ty tréninky, aby ty tréninky opravdu stály za to a aby jsme prostě nevypadli z toho zápasového tempa, no, sice to bude náročný, ale bohužel takhle to je nastavený a když na to dojde a my bychom tu baráž měli hrát, tak se s tím prostě musíme smířit a jít prostě tomu naproti všemu a aby prostě jsme byli úspěšní. Ta tvoje dnešní vyrovnávací branka přišla v pravý čas, jak by si tu situaci popsal? Tak vlastně jsme vyjížděli od nás pásmo, Pleky tam zůstal na mantinelu, tak jsem mu to dal a už po několikátý tady v té sezóně jsem věděl, že Pleky vždycky na sebe natáhne hráče a pak to hází na bránu, buď na zadní tyčku, anebo prostě tak, aby se to nějakým způsobem odrazilo. Takže jsem se snažil prostě dupat do té brány, abych tam dojel a nějakým způsobem ten puk trefil a konečně po celé sezóně se mi povedlo dát z toho góla. Předtím tam ale byla ještě jedna situace, kdy jsme to mohli překlopit na svou stranu. Ty si přiťukával Mírovi Indrákovi před bránu. Je to další z nějakých variant cvičených signálů, který třeba trénujete nějak jako hodně? Jo, tak bylo to vlastně v přesilovce, kdy my máme něco nacvičeného, ale tady to byla spíš taková improvizace, kdy oni vlastně vylezli hodně nahoru na Plekyho, já jsem tam zůstal dole sám, tak jsem to zkoušel dávat na Míru a bohužel si myslím, že oni to zblokovali nebo něco. A bylo tam víc těch šancí, které my jsme mohli proměnit a prostě zase na druhou stranu tam byly chyby, které my jsme udělali u nás zbytečný a oni to potrestali, takže prostě to bylo takový dneska od nás, si myslím, že to nebylo úplně ideální, ale zaplať pánbu aspoň za ty 2 body a že nějaká naděje prostě furt žije. Poslední věc na tebe osobně, ty jsi měl skvělý vstup do sezony, zejména do nějakého toho listopadu si sbíral hodně body, potom ty body tolik už nepřicházely, začala se trošku měnit sestava. Je třeba o tebe teď o to víc důležitý, že dáš góla v takovýhle důležitý moment, třeba že jich nepadá tolik, ale že pořád dokážeš tomu týmu pomoct k bodu, k vítězství? Tak vzhledem k tomu, jaký mám tady ice time a důvěru od trenéru, tak si myslím, že by bylo vhodné prostě nějaký tyhle situace využívat a abych tomu týmu nějakým způsobem pomohl. Samozřejmě občas se daří, občas se nedaří, je to tak nahoru dolů a když tam prostě ty góly nepadají, tak se snažím pomoct tomu týmu nějak jinak, prostě hrát agresivně a brát třeba tím soupeřem sílu a získávat prostor pro ostatní kluky. Ale jak říkám, prostě je to o tom prostoru, co dostávám na ledě a snažím se to nějakým způsobem splácet. We'll be right back.